Tam něco je, ale myslím. Ježíš, má na další štít. To snad ne. Crest shield, kite shield. Kite shield vypadá hezky. 14 strength. A tady tenhle heavy. Ha. To je rozhodně lepší než ten můj. Než tady ten můj buckler, jak se to jmenuje. Super. OK, special schopnost. Tak ale než se vydám sem, je tady ještě cesta dolů, jak je to v té minulé věži? Nebo jak to bylo v té minulé věži? Ale tady vypadá, že by mohl být ten kovář. Který by mě pomáhal dělat ty... jako dávat tam ty runy. Což by bylo super, teda jako už bych to konečně rád našel, takže... Run mám jako nepočítaně a... Děláš si prdel ze mě? Jo, děláš. Pojď sem, vole. Tak pojď. A ten naštěstí normální. Lol. Aha, jo, já z boku utočím do štítu, jasný. Jasný. Ty vole, ale tak. Tohle je tak skvěle trapný útok. Prostě bum, jo, a teď tě sejmu. Obživneš? Ne, ty neobživneš. Cítím bosse. Jo, to jsou tady! A jo, no tak to potom, jo. Tak to potom, jo. Tady to někam nevede náhodou? Jo, tam to vede, max jsme tak jisté smrti. Tak já nevím, jestli si náhodou nemám zajít pro flašku, asi jo. Lepší než umřít. Že se stejně nerespujou, což mě překvapuje docela teda, jako upřímně já řečeno, já jsem si myslel, že jo. Teď jsem trošku tak v šoku, že jsem jako zjistil, že fakt ne. Dej mi 3 flašky. Mám 5000 XP, možná bych je mohl investovat trošku. Takhle a dáme si jednu Fate a jednu Agility. Tak. Ty jo, ale mimochodem kam ten castle až šel, ty vole? Jako... Jestli já jsem ho tam někde nenechal. To je není přece možný, že by šel až takhle daleko. Já jsem to dostanu, přece by mě nedovolili jít dál, že jo? Ale. Ještě neotevřený. Přece by mi nedovolili jít dál, kdybych... Ale jak je pravda, že zase... Jo, vy jste nějaký nový typ. Au,
Počkej, vole. Já jsem chtěl kástit, počkej. Špatnej spell, očividně. Já se seklej o něco už. Jo, já jsem měl blbý kouzlo, no. To je dobrý, vole. Jako nekásti. Znovu. Pojď sem, vole. Mám pocit, že jsem doplnil životy, ale. Když takhle zdrhnete. To je nakástím. Ty vole, jsou dobří nějací. Ty vole, to je rape. Dobrý, teď už to bude lepší. No, jak jsem měl flašky. To bude asi boss, si myslím. Ale teď to hraju příšerně, předtím... Ano, Pepičku, předtím mi to šlo líp. Tady další? Ho. Steel sword. Má 100% energii, co zajímalo mě, co to znamená. No, zkusme. A řekl bych, že je pomalejší. Není to kaslo nahoru? Jo, je. Harkin, finally you're here. Tak quick, když už tam o něm mluvil, tak jsem ho našel. Where have you been? I reached the Citadel. I was able to speak to Antanas. He is concerned about the pathway to the Rogar realm. We must stop the Rogar lords from entering our world. You must travel through the pathway and stop them. How are your injuries? One of the monks tended my wounds. I'm not fighting fit, but you don't have to worry about having to deal with my corpse just yet. What is it I must do? We need to stop the Rogar lords from entering our world. The Rogars are transitioning from the realm from the other side of this pathway. Once I'm there, how do I stop them? Traversing dimensions requires a vast amount of power. Look for a source or manifestation of such power. I could use some help. Here. This might be useful. Why did you get me out of prison? These are desperate times, Harkin. I freed you and the others because we need hard men to do a hard thing. The others? You have neither my absolution nor approval of your crimes. But from what you've done thus far, I must agree that you fare pretty well. Ti myslí ty ostatní, co jsem už potkal, nebo někoho jiného? It's my mission to make sure that this world does not fall into chaos, and I've known Antanas for an eternity. Enough talk of me. We must uncover how we're to get Antanas out of his misery. No, dobře, no. Enough talk. Let's go. Secure this area first, Harkin. Only then we can proceed. There is a lord in the graveyard. It must be destroyed before we can move forward.
Yes, sir. Human skull. Ale co zní dobře, ty. Nemůžu se dočkat, bose. Let's go! Tak co to bude tentokrát? Já, skvěle. Oh shit. Wow. Oh shit. Cože? Aha, dobře. To se dalo čekat. Au. Granát! Take cover! Jo, aha, on to hodí. Já myslím, že to hodí nějak rozumněji. No dobře. To musí člověk rolovat celou dobu, ok? Fuck you! And your couch! Ow! Cože? Má hloupost? To je Balšoj. Já nemám. Grenade, take cover! A jo, fakt stačí jenom utíkat. A pozor, něco novýho.
Jo. What the f***? 2275? Jak se to sakra mělo udělat? No tak. Jo, skvělý. Jo, když jsem roloval, jasně. Málo staminy. Granát! Grenade! No tak ne. To je bullshit, ale jdeme tomu. Ne, tohle není nejlepší nápad, fakt že ne. No a teď co mám dělat? Schovat se někam nebo? Teď dělá, jak mě zabije. Nebo naopak třeba utíkat jakoby do toho? To je otazník teď, no. Zajdu proti souly své. Nebo třeba tady zůstat? Jo, sebral jsem to. A nebo možná použít tu... Wow! Tu human skull.
Že... Já můžu to, fakt to můžu pauznout. No, tak jako to má spoustu zubů a co jako. Hele, toho. Oh shit. Oh shit, co mám dělat? Pomoc! Ne! Dobře, zůstanu zde. Jde, jak mě to zabije. Boom! Jo, je to. Mám dělat tohle. OK. Ale teď co? Teď jsem ho asi nasral. Oh shit. Tu jsou tady tíhle borci, no tak to jsem v prdelky. Jo, hele, on jde ale do nich. A ono to ubírá, super. Na ty má neprojdu? Jak ne? Dobrý. Au. Boom, headshot. Jo, můžu. Jo, bullshit. Dobrý, tak aspoň vím jak na to teď. Tady není, aha. Jojdo. Ještě jeden. To jsem to nesebral, cože? Aspoň tu jednu vždycky. Teďka už bouchá dvakrát. Jedna. Ne, jo, dobrý. Děkuju.
vždycky každý ten souboj s bossem je spíš dlouhavej, tyjo, než že byl nějak těžký. Jseš vole dlouhej moc. Tohle ho neudělal. To se musí nechat, to se musí odsadit. Mám problém. Jo, ale dobrý. Dobrá práce. Tak vyšlo to poprvé, tak já doufám, že to vyjde i teď. Jo. Dá ránu teda. A ho netrefil, to je škoda. Teď ho tady netrefil. Oh shit. Já mám neuvěřitelný 26 FPS. Cože? Už zas. Jo! Dobrý. Neš, blbost. Ne, dobře, uznávám. Škoda, že mu neubere to, když to zničíte. Zas. Dal stan vlastnímu spojenci. Já bych rád targetnul tady tohohle malýho blbečka. Dobrý. Tady není. Haló. Prosím. Ne, prostě nemůžu. Nemůžu, že? Proč taky, jo?
minus na stamina. Mám problém, bych řekl. Teď mám asi hodně velký problém. To mi ho vyřešilo naštěstí. Mě napadá, jestli bych mohl zůstat tady na té podlaze, že by mu to nic... Pro jistotu. Mizím. Já ho netargetnu, prostě dívejte se. Holy shit. Už se tam blížíme, ale. Jo. To se mi líbí. Už tam skoro jsem, ty vole. Cože? Už ale umři, už je to trapný. Cože? No, uf. I'm amazing. Já jak dlouho jsem s tím bossem bojoval, ty bláho. Worshipper, no jasně. Achievement, prosím, děkuji. Great Axe, The graveyard has been plundered. The most damage is around the grave of this murderer, the Skinner. Was it the work of a thief, or has the murderer risen from his grave? Nobody believes me, but this cursed soul needs to be put to rest. Už se stalo. When the judges banished the god, the Rogar disappeared. Together with a whole temple.
People say that sometimes when you visit the Hand of God Mountains, you can see a mirage of the temple. Could it be that they somehow got sucked into another dimension of some sorts? Já bylo dobrý, jak se mu dá ten stán, akorát na druhou stranu, kdybych si samozřejmě pochopitelně všechny zničil, tak mám problém. Počkejte, co je tady? A je to vypadá podezřel, jaký schody tady? Aha. No jo. Ale jo, jako zatím všichni ti bossy nebyli o tom, že by vám dávali monstrózní damage, teda krom 2275. Ale spíš o tom, že jsou prostě dlouzí, že to trvá dlouho. Tak. Mám 4700. Si dáme fate na 15, abych si mohl odemčit to poslední kouzlo. Shift. Moves into shadow dimension, any attack he deals is devastating, but brings him back into the view. Proč to nemůžu dát? Halo? Proč ne? Tak dobře, když to máme takhle. Prostě nemůžu ještě z nějakého důvodu, dobře. Je, ups, to neuložil. Ne. Tak a tak. Jo, možná až teď to můžu dát, co? Dobře. Je, tam se otevírá za runu truhla. No, tady mám krásných 60 FPS, to je... O můj bože. To je lepší než ten předchozí. Vedle, aha. Jo, zkus to netrefil. Ježiš, tohle je tak stupidní nepřítel. To je než zautočit, jak on se otočí, ty vole. Tak pojď. Já zkusím něco jiného, třeba tu brokovnici taky. Jo, a on vám dá potom 109. Pápa. Že tam potom musím jít tou druhou cestou, že jo, kde jsem nešel, kde byli tři takovýhle idioti. Ne, to nebylo chytrý. Jo. Já myslím, že to... Skvěle. Ježišmarja, to si asi někdo vymyslel nepřítele, ty vole. Zlatý Dark Souls.
Aha, mě to z nějakého důvodu ubralo. To je bullshit podle mě, protože útočil úplně někam jinam, než jsem stál, ale dejme to. Prdele! No konečně jsem mu mohl dát trošku větší pardu. Hurá, ježišmarj. No konečně. Ježiš, ty seš odporný. O, dobře, runu. Ta runu tam dám. Aha, jo, takže to bylo kvůli questu, jo. Má sekera. To zní dobře, tyjo. Stejně si možná myslím, člověče, že ten... že to škáluje. Jo, já si myslím, že to asi škáluje vždycky podle toho, co je tady napsaný, že? Takže já vlastně celou dobu používám jakoby blbou zbraň. Do prdelky, to asi chytám, ty vole. A... Power, energy, weight, type, value, limit, aha. Dobře, tak co mám nejlepší, co škáluje? Podle Fate, podle Agility. Ale 2% jenom. Strength, Agility. Já mám Steel Sword, aha. Já možná blbej ten. Tohle není špatně, to škáluje podle, že jo. Podle 6% agility, ale... Tady kodex by byl nejlepší, no ale... Jo, tohle potom bych si mohl dát. Dobře, ale zkusme teda ten meč, co jsem tady našel. Kde ho máme? Tady. Možná jak jsem zkoušel různé ty zbraně, tak jsem se potom překlíkal, vzal jsem tenhle. Místo toho, co jsem chtěl. Open, dobře. Jeee! Yeah! Ty jsi mi nechyběl. Vlastně i docela chyběl. Jo, tady je port... Jo, víte co, já se vrátím pro ty portály. Ale mohl bych... taky přežít. Tak já se vrátím pro ty portály. Jenom co to tady. Radši jdu pro ty portály. Ať se potom nemusím vracet moc daleko.
Přece jenom byli tam dva, že jo, tak určitě něco tam bude. Hlavně doufám, že konečně najdu toho kováře, protože tam to vypadalo, že tam by mohl být. No celkem blbý, když to člověk hraje a ještě neví co, jako no. Protože teďka je mi jasně úplně šída, mě to fajne, vole, tomu nerozumíš, úplně vypatlanej, vole, my už jsme to přece dávno hráli, ale ty to hraješ ještě při vydání, jak si to mohl dovolit. Jo, to zůstává zbořený, to je hezký. Já bych si myslel, že se to zregeneruje nebo něco takového. No, že si nedají s tím takovou práci, ale že prostě se to vždycky postaví celý. Tady je. Hej, job done. Good. You've made it this far. I was worried, but I guess the scythe just couldn't keep up with you. Si píš. I've faced worse. Přesně well, tak. Well, well, look what the cat dragged in. Kazlo, meet Yetka. She's looking for whatever she's trying to find. I don't know the half of it, Harkin. I can see you've picked up a monk. The last one I met, I dumped. Charming. You know how to break ice in conversation, don't you? Support me. Use some help. Here, this might be useful. Na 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 na. Ten nic, takže tenhle portál bude asi, až projdu tamtou lokací. I could use some help here. Schválně, pomůžou mi? Schválně, jo, tak pro zajímavost. Au. Všichni na mě serou. Dobře, no. A ten očividně tam chytil normálně amok z toho. Že mě sejvuli. Ale dobrý, že mi nepomůže, jo, to se vrá, že to vím. Ježiš, tak to byla damage. To už bylo lepší. Tak a co tahle runa teda? Nebo teda, co tenhle portál? Ah! Výborně. Most equipment can be found in certain places. Welcome to the Brewing Yard here. Stand ground against... Oh shit. Dobře. OK, arena. I'm ready. Yes, I'm ready. Thank you. Fight. No. No. Kam to letělo, nikdo neví. Targetní ho, prosím. Děkuji.
prepare yourself for the next round. I'm ready. Když si přiběhne ten velký tlustěch s tím štítem, tak se... Cože? A je dobrý, že máte ten útok štítem, jako když do něho žduchnete. Jakoby sprintujete, ale jo, já vám to vsedu. A tak teď ne. Prepare yourself. I'm ready, bitches. Tam je předně, sakra. Oh no. Oh no. Oh no! Tak já jdu pro ten sednět. Aha. Tam je. Počkej, na, počkej, vole. Já jsem ho targetoval! No, tak to seberu. Aha, mě to ubere. Proč? No. Tak tohle tady budeme dlouho. A jestli já tím donese popcorn, já tady počkám. Jasně, 62 mi to ubralo. To, že jsem uskočil. Ne, dobře, beru. Přestanu se rozčilovat. Nesluší mi to. Škodí to mé pleti. O tom mluvím. Yes. Give me my award. Tady je. To jak z Versailles skoro. No. Tak. Musím stát v správné vzdálenosti. Tak. Prsten. Shard a shard, hm? Backbreaker. To já můžu mít nasazený jenom... Jo, to je trinket. To je třeba backbreaker. To by bylo. Přemýšlím, jestli mám i teda tam. Se podívat, asi jo, ať to nevynechám a potom půjdem dál. Ale nevím kam teda, jestli tam jak, že je ta lokace, nebo naopak. Nebo naopak vlastně jakoby dál, kam, kde mě to otevřel. Na vás se zapomněl.
Proč to nebyl backstep? No dobře. Oh no. Já to zkusím proběhnout. Utíkej. Hlavní hrdino, utíkej. Už je tady ještě borec. Fuck off. Shit. Ne, to netargetuj, proba. To se mi snaží dostat, on běhá jako retard, nebo se mi snaží dostat dozad? Díky, že jste mě nechali na pice. No jak se zvední? Kolik já mám vůbec? Bych to mohl investovat trošku. Ne, tady. Tak a teď nás čeká neuvěřitelně zábavná část.